Přátelé, vydávám se na čtvrtou svou dlouhou cestu na koni. Tato cesta bude po České republice. Navštívím Rakousko, chtěl bych se podívat do Bavorska. Cílem této cesty by měla být Šumava, kterou bych chtěl projet. Dále bych se chtěl dostat Čechama někde na řeku Vltavu a dostat se i do Prahy. Tam se potom rozhodnout, kudy se vracet, protože letošní léto je velmi suché, pastvina skoro žádná není nikde pro koně, všechno se schlé. Dlám svého koně a vyrážím. Zítra večer mě čekají kamarádi v Jevičku a potom je další zastávka určitě Jemnice v Čechách dole, kde na mě taky kamarádi čekají a pak už směr západ a jedeme na Šumavu. Tady Dalibor, já jsem vyjel na koni do světa, jak jsme se domlouvali, že se zastavím. Je možný tam dneska dojet do těch Jaroměřic? Přátelé, jsem druhý den na cestě. Včera jsem se jaksi nedokázal zbalit, všechno mi to trvalo. Ale potom jsem si ještě s kamarádem Pléškem jsem si poseděl tam v Pískově s výhledem na Troubelice. Potom mě pohostila ještě moje teta. Stan jsem rozdělával o 9:30 v noci u řeky Moravy. Praskla mi tam zase ta moje duralová trubka na tom stanu, tak jak loni na Slovensku. Tyčky budu muset vyměnit, jsou nějaký popraskané, to vůbec nedrží. Takže taková improvizace. Dneska ráno jsem si vytelefonoval kamarádku veterinářku, co se mi staral o koně. Tady z Nového dvoru u Jevička a můžu přespat na nějakým jejím pozemku, kde tam má být řeka, můžu se vykoupat. Kamarád Luboš měl přijet ještě s jedným svým kamarádem, ten to vzdal, takže my teďka dva půjdeme dneska spolu celý den. Luboš dojel na Haflingovi jménem Jurášek a nejpozoruhodnější je tady tohle westernový sedlo, který je vyrobený v roce 1840 v Americe ve Wyomingu. Tady ten Fields, ten se přešíval z toho originálu v roce 1950 a asi 70 let tohleto sedlo bylo hozeno na půl. Takže s Lubošem jsem se rozloučil, má to 45 km domů, včera se mu narodilo hříbátko, takže se jede postarat. Já pokračuju dále sám. Jedno z velikých mraveništ. Je ten les tady úplně suchý, tady kdyby někdo zapálil něco, tak to tady zkouří všechno. To mraveniště něco rozhrabalo, asi nějaká lesní zvěř. A oni si to mravenci zase poskládají, ale těch mraveniště je tady hodně, no. To jsou překvapené a velký mraveniště. Krásná cesta tady vede někde podél lesa, mohl jsem si to zkrátit, ale je tady zákaz. Tehle značek jsem ve Švýcarsku viděl strašně moc, takže doufám, že nebudeme jak Švýcaři a nezakážeme si tady jízdu na koni. Víme, jestli je to vidět. Je to hodně daleko, snažím se udržet kameru. Navíc mě otravuje vosa. Srnče? Vypadá to na srnče. Asi takto přidělávám koně na tuto tyčku. Tady je vlastně nahoře matka zavařená, dole je další matka. Tady je hliníkový kroužek, kde je vyvrtaná díra na průměr na tuhletu karabinu. A já to vlastně zatluču
já to zatluču do země a potom tím provléknu tuhle tu karamidu a všechno je to vlastně otáčející se a ten kuň se mi nezamotá. Jako já jsem to naučil hříbě od malička a dneska takhle s koněm cestuji, takhle ho uvážu na tohleto asi 5 metrový lano. Ona to vypase a já potom, až se setmí a chci spát, tak si toho koně si dám blíž na další nevypasené místo ke stanu a zase to přitluču a takhle to mám. No. Doporučuji, je to opravdu osvědčená věc. Čtvrtý den na cestě, ráno jsem se rozloučil s kamarádem Lubošem, který pospíchal domů, protože se mu narodilo hříbě včera. Měl to domů dneska nějakých 40 kiláků, možná 45. Já jsem dneska ujel 40 kilometrů, jsou v obci Deblín a tady tohle místo bych v mapě nenašel, ale zastavil jsem se v hospodě a štamgasti říkali, hele, tam je takový rybník, je to obecní pozemek, tam můžeš stanovat, můžeš se vykoupat, kuň dostane vodu. Takže jsem to tady zaparkoval. Další můj postup je prostě potřebuji se dostat do města Jemnice v jižních Čechách, kde mě čekají další dva kamarádi, kteří si mě nakontaktovali přes ty moje cesty přes YouTube, co viděli. Takže mi zavolali, po telefonu byli velmi příjemní, pozvali mě, chovají koně, snaží se cestovat, tak říkám, cesta tam a vede letos, tak se tam zastavím. Teďka večer jsem se vykoupal, všechno jsem si to tady zase nějakým způsobem dal dohromady a dám si teďka nějakou večeři. Na cestách nejvíc pojída, šunku a rohlíky, to je moje oblíbený. Taky jsem si na cestu vzal knihu, je to Pěšky napříč Evropou, takováhle bible. Napsal to Nicholas Crane a já se postupně začtu a jakmile si srovnám myšlenky, tak bych vám tuhle knihu chtěl asi představit. Protože jak já říkám, když je dobrá kniha, tak je to kniha knih a tohle je teda opravdu kniha knih. Na svých cestách se každý rok dokážu i ztratit v lese. Tak letos se to stalo poprvé. Jsou tady někde před D1, před dálnici. Stezka mi zmizela, žlutá barva je pryč. Nevím kudy. Nevím, opravdu nevím. Už se tady tak nějak trmácím. Je tady docela... Teď tady mám nějakou cestu před sebou, něco tady vede, možná doprava. Uvidím, no. Jenom abyste si nemysleli, že je to všechno tak jednoduché. V naší zemi jsem narazil na různá místa a tady v této obci Hluboká jsem našel ten nejmenší hřbitov, který v naší zemi je. Oni k tomu mají nějaký certifikát, že je opravdu nejmenší. Tady je to všechno popsáno, nejmenší hřbitov ČR obec Hluboká. Je tady 7 náhrobků. Dneska je to velmi pérný den. 5. den na cestě. Přecházel jsem dálnici v oblasti 9 křížů za Brnem. D1. A to údolí, které tam vlastně vedlo, bylo hodně hluboký. Prošla tam nějaká kalamita, folko tam větr, popadlo strašně moc stromů. Žlutá stezka mi i tak nějak zmizela v údolí, takže jsem si potom nechal poradit od místního chlapce tam a velmi špatně, no. Musel jsem tam bojovat přes nějaký svah. Potom jsem došel na pole, říkal jsem si, to zvládnu přes pole, no, tam byla kukuřice, takže jsem šel částečně i kukuřici potom nějakým krajem zase pole. Přešel jsem dálnici, další žlutá značka dolů, znovu do údolí, znovu značka zmizela, ty stromy, kde ty značky byly nastříkaný, popadali a nebo je skáceli. Takže jsem zase cestu nenašel. Probojoval jsem se nějakým údolím, musel jsem si sekeru prosekat pár křovy, useknout i nějaký smrček, abych vůbec prošel. Teď už jsem se dostal tady za obec Hluboká a docházím tady dolů do nížin, tak už se půjde líp. Myslel jsem si dneska, že on jdu víc kilometrů, že to půjde, ale nende to. Vůbec to nende a navíc je 32 stupňů.
takže musím hledat vodu pro koně a postupu teda pomalu. Jsem kousek od zříceniny hradu Lamberg na řece Oslavě a přešel jsem přes brod takovou soutěskou. Dostal jsem se dolů, teď stoupám nahoru a tohle je v cestě, to nepřesekám tu horní větev a kůň pod tím nepřeleze. Takže jediná možnost je tady tenhle ten svah. Je hodně pozdě večer tady v Kramolíně a tohle mě přiletělo na stan. Hodně velká kobyla. Dneska je sobota, 7 hodin ráno, vstávám, chvíli jsem si teďka ráno četl, když jsem se díval do mapy, teďka musím přejít po hrázi Dalešickou přehradu, dám se doprava po cyklostezce, chtěl bych dojít dneska chci jít přes Dolní Vilémovice, tam se narodil Jan Kubiš, jeden z parašutistů, který provedl atentát na Heinricha, takže je to pro mě zacházka. Není to na mé cestě, ale asi stojí za to vidět, kde se tento velký český hrdina narodil. Potom to fiknu směrem dolů a musím se dostat na Moravské Budějovice. Zítra potřebuji dojít do Jemnice, kde na mě čekají dva kamarádi. Volali mi, chcou se mnou potkat, mám jim zavolat dopředu a vyjedou mi naproti na koních. Tak se zase Šejla sveze s dalšíma koníkama. A tak pokračuju dál. Takže si tady dojím favorita od firmy Hame. Trošku sem text, aby to šlo a jdu dál. Jaderná elektrárna Dukovany. O té vám nic nepovím, protože bych ho tady nejraději vůbec neviděl. Lískové ořechy. Vždycky natrhám po cestě, potom nandu něco, kde si je takhle naklepu, naplním si kapse a po cestě je pojídám. Obec Valeč a u cesty tady na koncu vesnice je moc krásný smírčí kříž. Pár jsem jich viděl, ale tenhle je jeden z hezčích. Krásný, ten je opravdu nádherný. Jsem v obci Dolní Vilémovice a tady za mnou ty zelené vrata, ty okna, je tam pomník, tady se narodil Jan Kubiš v roce 1913. Tady v obci mi říkali, že se tady zdá udělaný prohlídka domu, tak jdu zazvonit na souseda, jestli mě o tím něco povykládá. Opouštím Dolní Vilémovice, prohlídka rodinného domu Jana Kubiše byla velice zajímavá. Všem vám doporučuji, určitě to stálo za to. Já teďka na koni jedu směr Moravské Budějovice a tam někde dneska musím najít nějaký spaní. Jsem do Jemnice. Já jsem loni v zimě jsem obdržel telefonát od kamaráda Davida, který si mě našel na YouTube, na těch mých filmech.
a pozvali mě s kamarádem Honzou sem do Jemnice, pokud bych měl cestu kolem. Takže jsem si tu cestu na Šumavu naplánoval přes Jemnici, dneska jsem dojel semka. Kluci se mi postarají o koně, dostanu šrot, voda, bude tady nějaký volný výběh pro mého koně. A večer Honza slíbil nějaké grilování, přijdou jeho kamarádi, tak tady posedíme. Já se dneska, zítra se posunu směrem do Slavonic, kde by mě večer ve 4 hodiny přijet navštívit kamarád z Bratislavy, Adrian. Máme sraz na Bečkovém mlýně, mám to 20 km, takže se teď musím posunout do Slavonic a těším se na večerní setkání. Další den už vstoupím do Rakouska. Za Slavonicemi se nachází jedno krásné místo, je tady Hájenka. Je tady výstava Muzeum samorostů. Na tady této Hájence se v 90. letech natáčel geniální film Cesta z města. Je to můj velmi oblíbený film. Všem doporučuji ho zhlédnutí. Režie Tomáš Vorel. A tady někde od tohohle ohniště procházela Luba Skořepová s malým chlapcem s pejskem. Tam nahoře byl Milan Steiner z Okna jako hajný. První archeologie na mé cestě. Tady je to osada Pfaffenschlag, nachází se za Slavonicemi. Tohle místo bylo osídleno v 11. 12. století. Tady za mnou v té době Slované měli asi nějakých 7 domů, 7 takových stavení. Bylo to zahloubené, vymazané hlinou, vrch byl spleten proutím. V 13. 15. století zde 150 let žila další komunita lidí, kteří se tady zabývali zemědělstvím. Husité, kteří chtěli vlastně dobít Slavonice, co se jim nepodařilo, tak vlastně později tohle místo vypálili. Můj kamarád Honza na tomhle místě před 30 lety taky něco málo hledal s partou kamarádů a oni tenkrát vykopali pár takovýchto střepů. Tenhle střep má docela pěkný rantlík, takže pochází z tohoto místa. Může být z té doby Slovanů, pravděpodobnější to bude to 13. 15. století. Kdy to Husité vypálili. Takže si odsaď odvážím takový to malý archeologický artefakt z té doby a jdu to teďka prozkoumat celý. Lidé ptají, co obdivují na té cestě, když takhle prostě jdu o samotě jak 30 dnů, co mě vlastně jako na tom baví, co mě přitahuje, že takhle jdu sám a nikoho sebou nevemu. Koho sebou vzít? Prostě nikdo takhle necestuje, moc lidí nemá takhle připraveného koně v dnešní moderní době. A jsou od malička samotář, takže tak. Dneska jsem se rozloučil s Adrianem, který přijel z Bratislavy teďka večer. Dobře jsme si pokecali, chce si koupit koně, chce začal cestovat. Ráno mě vyprovodil Honza z Jemnice, jeli jsme spolu nějakých 10 km společně. Krásné setkání. Hoši, děkuji vám za to, opravdu dneska pěkný den. Dvakrát jsem se vykoupil v rybníku Babák. Prošel jsem si tady nějaké archeologické naleziště
a máme rád tyhle ty večery, prostě máme rád tu samotu, tyhle večery o samotě. Mám nejhezčí pastvinu za těch 7 dní, co jsem vyjel. Tahle tráva je naprosto famózní. Ten kůň bude mít zítra sílu, jak ta půjde. Zítra vstoupím do Rakouska. V Rakousku strávím asi 2 dny. Taky se na to těším, bude to zase změna. A rozdělám si stán, začtu se do své knihy, podívám se do map. Vždycky večer ležím, když je jasno, ležím před stanem. Čumím, jak lítají družice, počítám hvězdy. Jo? Na téhle cestě, na těchto cestách mi smutno nikdy není. Ten kůň je obrovský parťák a to je prostě geniální. Dneska je 21. srpna 2018 a koupil jsem si noviny. Před 50 lety nás začali okupovat Rusáci, tak jsem si pokoupil a přečtu si, co dneska tady páni novináři o tomhletom výročí napíšou. Pak vemu koně, valím směr Maříš a dostanu se do Rakouska. Došel jsem do obce Maříš pod Slavonicemi, je to obec, která leží na hranicích s Rakouskem. Tato obec byla za komunismu vlastně vymezenou částí v naší zemi a ona byla, vlastně ta železná opona vedla před tou obcí, takže vesnice Maříš byla za oponou. Ve vesnici podle mých informací žila cikánská rodina, česká rodina. Cikáni nikdy na západ za komunismu neutíkali, protože tady se u nás měli vždy dobře. První rakouská kašna, teď přišel pán, možná mě donese nějaký futro pro koně, vypadá to, že donese ječmen. Nějakou dobrotu, hned se mnou začal vybavovat, no moc jsme si zase nerozuměli. Když jsem mu řekl, že jdu na Šumavu a že jsem z Olomouce, tak byl z toho úplně hotový. Teďka jdu na Ličnov, musím se tady nějak probojovat. Město Ličnov, procházím tady přes náměstí, musím se dostat na Chlumu Třeboně. Tady je taky náměstíčko, tady vidím kavárničku, tam točí o pivo, nejradši bych si dal, ale nemám kde uvázat koně. Jo, potom tady taky, jak se tak koukám, tak na mě někdo kouká tam z okna, no policie, tak mám, že nebo nějaké pruser, ale něco tady nevykladí, nemám to jak uklidit. Dneska jsem Rakousko přešel za jeden den. Začal jsem ve Slavonicích a nejsevernější část vlastně Rakouska. Jsem přešel za jeden den, teď jsou tady v Ličově. Dal jsem si tady v hospodě pivo. Mám tady hovězí vývar s knedličkem, jako brutální jeden velký knedlík, ale výborný, fakt ta polivka stojí za to. Koně mám tady dobře přivázanýho. Paní, co tady obsluhuje, je Češka, takže se tady domluvím česky konečně taky. Dostanu vodu pro koně, vodu pro mě. Poradili mi, kudy z Ličova dál nahoru vlastně se dostat na Chlum u Třeboně. Musím na šlák, to asi trefím v cestu. Takže mám takový slavnostní večírek tady s polivečkou. Z rakouského Ličnova se nedalo tak hned odejít z té hospody. Ono se tam sešlo pár těch místních a začali obdivovat koně. Paní servírka uměla česky, takže to tam nějak tlumočila. Já mám pocit, že jsem tady v Rakousku měl asi první přednášku o mých cestách za ty poslední 4 roky, co tady konám na koni po Evropě nebo po České republice.
starší pán tam dokonce hodil takový gesto, jakože mi objednal kus masa a brambor, pivo, zaplatil to, za což děkuju, to jako bylo určitě krásný. Ale zas na druhou stranu je to oběť za to, že bude za chlut tma, já to mám k tomu chlumu docela daleko a tu teďka tady tou lesní monokulturou, žádné louky tady nejsou. V tým šlágu to bylo krásný v té vesnici, ale tam to bylo, všude bych byl vidět, tam jsem spadne mohl. Musím přišlápnout a musím dojít, mám to kousek, je tam Staňkovský rybník, v roce 2015 jsem kolem něho už na koni jel, tam jsou louky, tam bych se někde schoval. Takže tak, no, takže to je moje rozloučení se s Rakouskem. Dnešní den prošel jsem ten sever, dal jsem 40 km. Teďka se dostanu zítra na místo, kde se narodil Jan Žižka. A poté budu směřovat do Novohradských hor, ale později se znovu někde u Dolního Dvořiště se dostanu znovu do Rakouska. Přechod z Rakouska do České republiky, a to je klasika, která se nikdy, nikde skoro nemění. Rakouská strana příkopa posečená, na české straně je to zarostlé, tady vidíte předěl v silnici. V Rakousku je krásný asfalt, u nás všechno zase rozmlácený, zarostlý. Je to opravdu ta hranice, to je vždycky ten div, který já si užívám, když přecházím. Buď jdu z pěknýho do horšího, nebo z horšího do pěknýho. Na Dlužnici. Krásná pískovna, teplá voda, 32 stupňů. Takže jdu se zaplavat. Naberu tady koni vodu a potom pokračujeme na Borovany. Dnešní den chci zakončit na místě, kde se narodil Jan Žižka, to znamená v Trocnově. Chtěl bych přespat přímo na tom místě, kde se narodil. Uvidím, jak se tam domluvím, je tam muzeum, snad mě nevyhodí. Takže teďka se jde plavat. Na pláži se válí o mladý kočky, tak se jdu seznámit. Moje letošní průzkumná cesta kolem České republiky se dnesní večer zakončila tady v Trocnově a tady kousek 100 metrů nade mnou je Žižkův dvorec, je to místo, kde pravděpodobně vyrůstal Jan Žižka, i když archeologové si dnes nejsou jistí v tom, jestli je to to správné místo. Takže mám tu možnost a tu čest, že spím těch 100 metrů od toho místa. Tady mám krásnou louku, koně mám tady před sebou, se pase. Mám tady večeři, anglickou slaninu, šunku už nemůžu ani vidět, to jsou přezené. Zítra ráno, brzo vstávám, musím to zbalit, abych tady nebudil nějaký pohoršení s tím stanem. A vůbec, tady přede mnou je muzeum, 9 hodin otvírají, prolezu si to celý. Za mnou je památník, je tam kámen, místo, kde se pravděpodobně Žižka mohl narodit. Takže bych vám o tom chtěl něco natočit. Vlastně ona i ta letošní moje cesta je o tom, že chci jít trošku po místech, kde Jan Žižka bojoval, kde vyhrával. Tady se narodil. Zítra odsaď se posunu na Novohradské hory a začnu v sedle koně prozkoumávat Novohradské hory, na které se velmi těším. Nikdy jsem v nich nebyl. O Novohradských horách se říká, že jsou velmi panenská příroda tam je, protože je to na čáře s Rakouskem a za komunistů. To tam bylo velmi hlídané, takže se tam vlastně nějak neumožňovalo něco stavět tenkrát. A dneska se tam vlastně taky asi nějak moc nebuduje. Údajně tam Rakušani spravili některé kostely a
všetci, co jsem potkal, všichni, co jsem potkal, tvrdí, že jako třeba tam jdou celý den a nepotkají žádný cyklisty a lidi, takže tak, no, moc se tam těším. Ale hlavně jsem teda nesmírně rád, že jsem jel na tohle místo. O tomhle místě jsem hodně četl a je to takový můj splněný sen. Jsem přijel na koni na tohle místo a to je přespak. Kdybych jsem cestoval autem, nikdy by to nemělo to kouzlo. Jako když je to na tým koni. Takže si to dojím a jdu spát. Na tomto místě kolem roku 1360 se údajně pod velkým dubem, který tady stával, měl narodit Jan Žižka. Kolem roku 1867 tady také byla kaplička, která se toho roku zřítila důsledkem vichřice. A potom vlastně pánové Schwarzenbergové, kteří tohle vlastnili, zde nechali v roce 1908 nechali tady vybudovat takovejhle pomník z kamenu. Je na něm vyryto, zde se narodil Jan Žižka. A já se teď vydám tady dolů po stezce na další dvorec, který se tady našel. A dále se navštívím muzeum a poté postojím ještě chvíli u dvorce Jana Žižku, kde měl vlastně vyrůstat pravděpodobně a kde měl žít. Tady stojí druhý trocnovský dvorec, tohle byl majetek Mikše, byl to Žižkův strýc. Tady za mnou se nachází dvorec, statek, kde Jan Žižka mohl vyrůstat pravděpodobně. Taky je tady další objekt veliký, v kterém se nachází muzeum, které si půjdu teďka prohlédnout. Tady máme, co se píše o Žižkovém dvorci, mě docela zaujalo. Tady to jméno Jana Petříka, to byl archeolog, který tady dělal výzkum. Je to krásná schoda jmén, tak se jmenoval můj děda. Jinak je tady fotografie, jak to mohlo vypadat. Je tady mapa z roku 1780 toho dvorce. Dále je tady fotografie. No a já musím si chytit koně, protože už to přestalo bavit. A odchází směrem k muzeu. Keeps alive with his call 45. Who's the guy who's riding to town in the prairie sun? You won't bother to fool him around when you see him use a gun, boy. You've seen him use his gun. You may think he's a sleepy type guy, always takes his time. Ranní pohoda tady v muzeu. Paní mi uvařila kafe, tak tady se mnou diskutuje. Podarovala mě velkou spoustu map a různých brožur, nějaké historie o dalších hradech, které budu procházet. A dosti tady probíráme Novohradské hory, kam se vlastně už zítra se do nich vydá. Takový to kotelka, jsem dlouho neměl. Po hodině jízdy na koni jsem dojel z Žižkova dvorce do obce Čeřejov a on tady Jan Žižka získal věnem své manželky Kateřiny. Tenhle ten dvorec na tomhle místě stával. Dneska tady stojí pomníček jako připomínka. Šejlovka zaparkovaná před Lidlem. Tady nestály auto, mám krásné místo na parkování. V Lidlu jsem si nakoupil, zháním taky ručník, který jsem vyhodil, špinavý. V Lidlu nemají.
ale tam je vidět nějaký obchod, jmenuje se to Kik. A tam prodávají hadry, doufám, že to je nějaký moc značkový. I didn't know I was looking for you. I didn't know there was something to find. Tomorrow you won't fit in yesterday's shoes, and I'm trying so hard to rewind. You came to me as an empty cup. Dneska ráno jsem vyrazil z Trocnova. Prošel jsem pod hůří Novohradských hor. Tady v Benešově na Černou jsem si nakoupil vádle proviantů, mám dva chleby, konzervy a zítra mě čeká vlastně pochod přes Novohradský hory směrem na Dolní Dvořiště. Tak se na to strašně těším, dneska jsem nepotkal žádného cyklistu, žádný lidi, ticho bylo, rybníky bylo, nějaké koupání. Takže dobrý, má se zkazit počasí, co mě říkali místní, ale to mi asi vůbec nevadí, má dva dny pršet, ať prší. Je to jedno, šel jsem 11 dní v 32 stupních, budu jenom rád, když zaprší a tak no. Taky mám obrovský štěstí za celý to mi putování na pastvinu. Tady vedle bych byl viděn, na té louce z cesty bych byl viděn. Hlavně je to strašně moc prorostý jetelinou, je tam vojtěžky strašně moc a to by mýmu koni uškodilo. Takže jsem si našel tohle místo, je to ohraničený, skoro jak Žižkův dvorec kamenný. Tady kousek, tady možná je to vidět, ale je kazatelna, takže já se ubytuju přímo pod tou kazatelnou, aby potenciální myslivec o mě věděl a třeba bych ho nějak nepřekvapil. Asi mu to tady budu plašit, že? Ale tak se sradě. I never knew a friend could be so small and have a heart just as big as the moon. You know I can't stop you from growing up. I just wish that it wasn't so soon. Through the years, the sorrow, the joy that we borrow, the tears that we share with the rain. Vesnice tichá v Novohradských horách. Poprvé v naší republice se zde koná mistrovství Evropy. Teď nevím, jestli to řeknu dobře, ale ovčácký pes musí nahánět ovce do kruhu, vyčlenit stáda jednotlivé ovce s obojkem. Nesmí stádo oběhnout, musí si je vyčlenit. Je to asi velmi složité. Já se tam přibližovat nebudu, protože bude všude plno jako psů a ty ovce a nechci tam plašit s koněm. Vydávám se na Dolní Dvořiště. Tohle místo se nazývá Tvrz v Tiché, bylo vybudováno na počátku 13. století, někde kolem roku 1700, z toho byl i 100 let vytvořen pivovar a kolem roku 1970 to bylo vlastně všechny ty okolní budovy byly v dezolátním stavu, takže byly zdemolovány, zůstala pouze tato věž a i ona byla hodně poničená, našel se tady spolek lidí, kteří se zachovali vlastně a spravili to malinko do této podoby. Takže tady přetrvává z té doby. Dřív to bylo i obehnáno vodním příkopem a vlastně z rybníků ta tvrz byla napájena. První houba, kterou jsem v letošním roce našel, jsou kilometry od Dolního Dvořiště. U nás na Moravě neroste nic, tam je brutální sucho. Ale tady jsem narazil na houbu, která se jmenuje kotrč. Nevím jak dál. Já z toho u mě na srubu, když to nandu, tak z toho dělám držkovou, nebo z toho dělám i guláš. A jako prostě fakt výborná houba, výborná. A už jsem tady viděl vedle u dalšího, to se to vždycky jde u kořenu. Viděl jsem je další teďka kousek. Takže jsou dneska tady. Dolní Dvořiště na náměstí jsem se dobře najedl. Teďka to švihnu, tady někde asi v těchto oblastech budu spát, na těch loukách. Zítra mě čeká Rošenberg nad Vltavou, nějaká lehká prohlídka, když je tam moc turistů.
pokračovat budu dolů na vyšší brod a potom si myslím, že pod Lipnem tady někde po těch cestách, to ještě nemám přímo úplně vymyšlený, jo. Líbí se mi docela tady ta červená, jo, do na přední Výtoň. A pokračovat dál Svatý Tomáš. Určitě potom někde tady nahoře vlevo je Schwarzenbergský kanál. Potom bych měl taky kousek jít. Tak jsem vytáhl koženou bundu, kalhoty. Prošel jsem vyšší brod. Musím říct, že to tam byl masakr, co tam bylo turistů. Vyšší brod je vlastně místo, odkud se začíná splavovat Vltava. Takže to tam byla třískaný. Všichni tak zvláštně koukali. Jedna paní mi nadala, že vedu koně po chodníku, ať si jdu jezdit na louky. To jsem vůbec nekomentoval. Tyhle lidi já vůbec neřeším. Takže ochladilo se, začíná pršet. Ale je to takový mrholení, ale není tady určitě ani 20 stupňů. Takže je to super zpestření po tým týdenní Martiniu, kdy bylo přes 30. Mám tady jako asi asfaltovou cestu, tak koně vedu. Takže vzhůru na Šumavu a probím se dál, možná půl dneska kousek i v Rakousku, uvidím. Mám to tam nějak promyšlený, ale nejsem si tomu úplně jistý. Pískový ořechy. Je tady na Šumavě nový asfalt, tak si tady můžu narost lokat. A co? Parádní semínka. To je moje oblíbená strava na cestě. Vždycky, když nandu, musím natrhat a pak rost lokat. To je dobrota. Takže jsem, přátelé, 13. den na cestě. Podle mých map jsem ušel do Rožumberku, zítra to mám 2 km do Rožumberku. Nad Vltavou jsem ušel 390 km. Kůň je v naprostém pořádku, má obrovskou sílu. Já mám pocit, že taky mám takovou sílu, že bych se rval z medvědy. Prostě letos jsou ty nohy moc dobrý. No. Zase koně vedu víc, než bych se vozil. Taky jsem si všiml, že tady ta mapa Českobudějovická, kde byly ty Novohradské hory, kde byly vlastně ty kopce před horama, co jsem si prošel, tak ona je z roku 1986. Já jsem v roce 1986 chodil do 6. třídy základní školy. Takže jsem si říkal, proč v té mapě nejsou ty turistické nějaké značky. No, moc jsem se na to s tou mapou nepřipravil, ale dá se cestovali podle starý kop. Jinak mám tady další mapy, co jsou, taky nejsou zrovna nejmladší. Tadle je třeba rok 95, tady tadle mapa šumavská je 92. Obě mapy jsem ukázal na Srubu, než jsem vyjel kamarádovi Skoťákovi. Skoťák je celkem, myslím si, že velký cestovatel. Neznám se s ním až tak moc, ale poradil mi a dám na něho, takže Skoťáku, je to na tobě. Potom tady mám ty mapy Turistický atlas Česka, jsou tam kladené listy, podle toho jsem cestoval i loni na Slovensku. Osvědčilo se to. Takže to vytahuju, podle toho to skládám, pak to dávám zpět a podle toho jedu. Takže dobré. Takže zítra přecházím řeku Vltavu, těším se na to moc, protože si myslím, že tato cesta bude potom, až opustím Šumavu a z jižních Čech se posunu k městu Písek, tak potom si myslím, že ještě budu Vltavu dlouho kopírovat. Takže na to se moc těším. No. Tak taky čtu tu knihu, o které jsem vám říkal, že vám o ní něco povím a zatím nic nevykládám, tak nejsou ještě ani v polovině. No. Tak jak to čtu do poloviny, vám něco řeknu. No. Si vás to třeba bude bavit, nevím, ale je to pro mě je ta kniha zase jako inspirace na třeba na příští rok a na další cestu. No. Takže tak.
Kůň je v pohodě. Dneska mám teda tu nejlepší trávu, co tady je, jo. Opravdu všude tady od toho vyššího brodu do toho Rožmberka jsou nádherné pastviny a taky se samozřejmě všude pase. Prostě všude jsou ty kravky, tak jsem si říkal, kurně, je to pěkný, ale zas nebudu mě depřespat. A tady nechali asi zemědělci, nechali myslivcům nějaký takovej kousek tady té louky, aby mohli lovit tu svou zvěř a tady jsem se právě ubytoval, takže tráva má, tady je ta tráva vysoká tak 80 cm. Tady se kuň hodně dobře na pase. Takže tak, cesta pokračuje a Šumava začíná, máme radost. Každý večer si to tady ve stanu trošku vytuním, vystelu. A probíhá tady potom drsná topografická příprava na druhý den, kdy musím perfektně prostudovat mapy. Podívat se kudy kam, abych něco neminul. Dělám si takové různé zápisky různých míst, vypisuju si to z map a z mých poznámek, co jsem si chystal, než jsem vyjel u mě na srubu. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto, and his mama cries, 'cause if there's one thing that she don't need, it's another hungry mouth to feed in the ghetto. Přehrada byla vybudována v letech 1952 až 1959 a její celá rozloha je necelých 49 km čtverečních. Šáhal jsem do vody, je to strašně teplý, takže jdu si zaplávat. Dneska je takových, no 20 stupňů nebude, ale ta voda je teplá. Jde se plavat a potom jdu tady na Dolní Výtoň. První dýš na mé cestě, jsem tady na Šumavě. Za Lipnem vyšel jsem z přední Výtoně a takovou plachtu jsem si zhotovil. Tenkrát to šila paní Rábková, už šila druhou. První jsem roztrhal, druhou tady tu mě rozkousali myši v zimě. Tak to mám polepený tam izolačkama, ale je to dobře zakrytý, není mokrý sedlo, není mokrá deka, nic. Prostě dá se pak na tím spát. Takže tak. Na Šumavě jsem navštívil zaniklou obec Zadní Zvonková. Tady bylo dříve 253 domů. Tady teďka se nacházíme v muzeu. A dneska tady zůstal pouze tento dům, který byl opraven. A potom taky kostel, který byl spraven. Paní mi vykládala, jak v kostele rostly stromy. Rakušani se o všechno zasloužili, že to vlastně všechno zrekonstruovali. Tady je spoustu starých historických fotografií. Stojí to opravdu za zhlédnutí. Takhle ta obec asi dřív vypadala. Po zničené vesnici Zadní Zvonková jsem došel na další místo, kde stála vesnice a jedna zničená Josefův důl. Já se nacházím tady u toho plavebního kanálu a tady pode mnou byly takovéhle domy. Dneska, když se podíváte, tak je tady les. Další zaniklé obce na Šumavě, Hudský dvůr. V 17. století zde Niklas Preissler založil sklárnu, ale později kvůli tomu, že nebylo palivo, tak se to tady rozprodalo dřevařům.
těžilo se tady dřevo. Bylo tady nějakých, po roce 1900 zde bylo 76 domů. Školu měli v zadní Zvonkové. Tady kousek, když půjdu dál, tak tady stával obchod, stál tam dům. Dneska je to tady všechno buřina, zarostly pode mnou louka. Už by to tady nikdo nikdy nepoznal, je to všechno úplně jinak. Zůstaly už jenom staré historické fotografie. Takže jsem již druhý den na Šumavě. Keltové si kdysi dávno tento les nazvali Gabreta. Nejvyšší hora tady na Šumavě je Plechy, 1378 nadmořské výšky. Taky mě tady na tuto cestu zaujal pořad Emila Kinsla, což je šumavský rodák. Píše se o něm, že to je legenda Šumavy. Je to velmi, velmi sympatický starší pán. Natáčí streamové pořady Zmizela Šumava. Já jsem zhlídl všechny ty pořady, takže jsem rád, že jsem se na tu Šumavu poprvé v životě mohl dostat. Trošku víc si ji prozkoumat. Můžu si ji prozkoumat v sedle svého koně. Je to krásný pocit, jsem dojet z domu takhle po nějaké té vlastní ose, jak se říkají, koňáci říkají po kopitě. Takže jsem si už druhý den projíždím ty staré zapomenuté vesnice. Teďka se pomalinku blížím a tady někde do středu Šumavy. A moje pout na Šumavě zakončím asi v Kašperských horách. Takže všem vám doporučuji zhlídnout streamové pořady Emila Kinsla Zmizela Šumava. Opravdu stojí to za to. Tady jsem se skamarádil s kovbojem Josefem z Jeleního vrchu. Choval koně a vykládám mi příhody, jak tady žil. Propůjčil mě pro dnešní večer tady s kamarádem takový malý pozemeček, je tam tráva nasečena, tak to hodím koní. Takže tam můžu přespat. Takže tady mám dneska s Josefem, s kovbojem, máme debatu. Tady vůbec o okolí a o všem. Šikovnej zedník, sbírá kameny tady po Němcích a staví z toho další suché zítky a všechno to zužitkuje. Když slunce zapadá, tak moje nálada klesá. Strom kýve větvemi, přítelem on je mi plesá. Přiženec mezi Angreštem a Černým rybízem. Říká, že se to jmenuje Josta. To je strašně dobrý. Jiná kyselavý, ale jako myslím si, že se tím nacpí. Jo, výborný. Josef Rosenauer, 1735 až 1804, nejslavnější chvalšinský rodák. Jeho díla přesně vyměřil panství Schwarzenbergu, provedl odvodňovací díla na Hluboké a na Třeboňsku i jinde. A zařídil tady vlastně ten odvodňovací kanál splavovací, kterým se vlastně to dřevo splavovalo odsaď z Šumavy až do Vídně. Už v roku 1791 Vídeňáci topili díky kanálu šumavským dřevem. Já jdu teďka vedle do kapličky, je to kaplička zasvěcená Rosenauerovi a byla vysvěcena 20. srpna 2000. Znám dobře kůru lip, té dal jsem kdysi slib mlčení. Nejvýše položená osada tady na Šumavě v jižní části je osada České žleby, 949 metrů nad mořem. Nachází se taky na takzvané zlaté stezce. Byla to soumarská stezka, kde až 1200 soumarů naložených od Bavorska to do Čech solí, kterou převáželi. Zpět se zase vozilo obilí, pálenka a další různé věci. Tato stezka byla používána od 11. do 18. století, ale známá byla již v pravěku. Kamenné napajedlo na zlaté stezce. Dříve tady pilo vodu tisíce koní, můl, oslů. Dneska se z tohohle kamenného napajedla napije asi už jenom můj kuň. Jo, je vidět, že jí to chutná. Jsou ve Strážným, přešel jsem hlavní silnici na Německo a
Našel jsem tady vrak. Auto sletělo ze srázu dolů a tady už zůstalo. A je vidět, že lidi si ho pomalinku rozebírají. Tady už si někdo vykuchal snad z toho všechno. Kola to nemá. Roztřísklý je sklo. Všechno sebraný. To je tady určitě dlouho. Myslím si, že jsem došel na konec světa. Tady to nikoho nezajímá, tady ten bordel. Přátelé, došel jsem se Šejlou do Strážného na hranice s Bavorskem. Můj plán postupovat dále Bavorskem na pramen Vltavy se ukazuje asi jako takovej hloupej, protože já tam ztratím výšku, dostanu se do bavorských vesnic, procházím jedno větší město a zase musím tu výšku někde nabrat, půjdu po asfaltu vesnicema, takže to tam vzdávám. Tam mě nic pěkného nečeká, to je to, jako tam nepotřebuji vidět německé vesnice. Tady tyhle moderní, takže jsem se rozhodl, že se vydám spíše po červené a půjdu vlastně po hranicích s Německem. Můžu projít zase z bývalé vysídlené vesnice, jako třeba bývalá Točna, bývalá Dolní Světlé hory, bývalý Žďárek. A takhle se budu posunovat bývalé Stodůlky, dojdu na Knížecí pláně a přijdu na Bučinu. Tam je muzeum železné opony, které bych rád navštívil. Pak už to mám jenom kousek na pramen Vltavy. Takže Bavorsko vzdávám, stejně když se na to dívám, je to tam klikatý, je to tam prostě nahoru dolů. Čekají mě zase ty německý pohledy od těch lidí, takový nepochápající. No, tohle je dobrá varianta, to, co jsem vymyslel. Tak se na to těším. Šejla se teďka pase. A já nevím přesně, kde dneska dondu. No, je tam první zóna, tam nevím, jak spat, tam je to takový těžký. Jsou tady nějaký takový nocoviště, ale tam není tráva pro koně, to já prostě jako tam spat nebudu, že jo, já musím přes noc spát někde koně, tak se musím je schovat. Další moje oblíbená pochutina tady na Šumavě jsou borůvky, 1000 metrů nad mořem. Jsou nádherný a jich tady teda mraky, opravdu borůvkový to ráj. Došel jsem do obce Bučina, německý Buchwald, je to na německých hranicích. A je tady muzeum železné opony. Tady za mnou můžete vidět postavený ostnáče. Vzadu je nějaká věž. Na tomhle místě i Franz Kilian Novotný, zvaný král Šumavy, převáděl vlastně lidi na západ. Pramen řeky Vltavy, naberu si vodu. Jsou rád, že jsem sem dojel na koni. Kolem Vltavy moje cesta dále bude pokračovat, vlastně dalo by se říct, v plánu je to dojet až do Prahy. Takže teď budu hodně spojen s řekou Vltavou. Došel jsem na Kvildu, z Kvildy, z Churáňova, z Modravy a z okolních vesnic se stal raj turistů, tady narvaný autama, lidma. Tady rychle nakoupím a uteču odsaď na starou zlatou stezku Soumarskou a půjdu na Kašperské hory.
tam zase půjdu sám a nikoho vlastně nepotkám. Došel jsem na tu kvildu a bylo to tam horší, než jsem čekal. Prostě je to komerční, no, už hodně komerční. Takže jsem si tam nakoupil proviant na další den, dva. A chtěl jsem se vydat někam dál, že jo, tak jsem si říkal kam. Churáňov, to je prostě to samý. Na Modravě údajně nějaký zbohatlík jménem Bakala všechno financuje, takže si to dovedete představit, co by mě tam asi jako čekalo, no, prostě nic, no. On už má údajně prej tolik peněz, že si ze všech dělá prdel, tak nevím, co je na tým pravda, ale něco jsem malinko čet v novinách, no. Takže tam určitě ne. Takže jsem to všechno z té kvildy otočil tady po žluté na zelenou a jdu na horskou kvildu a dostal jsem se znovu na tu kupeckou zlatou stezku. Zlatá stezka, ona se jmenuje proto, protože se tady vozilo vlastně z Bavorska, se sem dovážela sůl a tomu se v té 16. až 18. století prostě sůl bylo to zlato, jo, no, to je ta pohádka, že jo, sůl a zlato. Takže se vydávám po této kupecké stezce a mířím do Kašperských hor, kde se taky vlastně těžilo kdysi ve velkým zlato. Nacházím se v Kašperských horách, tohle byla vždycky hornická osada a údajně se v dnešní moderní době tady nachází v oblasti až 120 tun zlata. Tady můžete vidět šachtu, staré důlní dílo, kde se dřív kutalo zlato. Teď se dívám, ono to není zamčený. Já jdu na průzkum, mě to nedá. Mám čelovku. Kam se až dostanem? No. Nikam tu, no daleko to teda nevede. Asi jsou tady někde v konci. Ty je. Hned bych kutal něco tady. Vzpomínám na Luďu, mineralok. Luďo. Hned bychom tady něco čutali, co ty na to? A tak se tak koukám a 16. den na cestě 540 km. Ráno jsem opustil místo, kde vlastně Vltava vzniká, u pramene Vltavy, a došel jsem do Kašperských hor. Zítra mě čeká návštěva Kašperku, dále se budu posunovat na hrad Rábí. Ale nicméně bych asi tady na tomto místě chtěl ukončit tenhle ten první díl toho mého putování, kdy jsem šel vlastně přes jižní Čechy, kousek Rakouska a došel jsem přes tu Šumavu vlastně na to prameniště Vltavy a dále na Kašperské hory. V dalším díle byste mohli vidět mé putování, pokud se všechno podaří. Strašně rád bych doputoval do Sudoměře, kde Jan Žižka vyhrál bitvu. A dále do Putimi, kde se točil Švejk. On tam jde Švejk přes ten most, tak to si chci projít. A pak je tamhle ta četnická stanice, kde vlastně Jaroslav Marvan hraje toho vrchního velitele. Takže to jako určitě chci vidět. A já jsem tam vlastně byl i před 2 lety. Zítra ráno, když osedlám svého koně,
tak budu vlastně kopírovat celodenní trasu té cesty, co jsem šel v roce 2015 okolo té České republiky. Takže se znovu dostanu na Žižkův most, takzvaný, který si teďka projedu z druhé strany. A potom se chci posunout vlastně na Prahu. Chci kolem Vltavy se dostat až na Žižkov. Chtěl bych na Vítkov, kde Jan Žižka v roce 1420 vyhrál bitvu. Pak se uvidí kam dál. Takže tímto vás všechny zdravím a počkejte si na další díl.